Čau slávisti, vítám vás u dalšího dílu Totálního podcastu. Dneska jsme opět na speciálním místě. Jak můžete vidět, máme také logistické problémy, nedorazila židle, ale poradili jsme si. Dnešním hostem je David Lukeš, ředitel Centra Paraple. Dobrý den. Dobrý den, já jsem si židli vzal. Přesně tak. Kde to jsme, Davide? My jsme ve speciální sekci, která je určená pro lidi s handicapem, zejména pro lidi na vozejku, protože máme tady právě vybavená ta místa, kudy můžeme přijít, včetně toalet, a tato místo vlastně, nebo podobná platforma je i na stadioně i jinde, jsou 4, 3 pro domácí a 1 pro hostí. Je tady docela slušný výhled, vy ještě pamatujete, bavili jsme se o tom před natáčením, situaci, kdy vlastně vozíčkáři byli vedle kabin nebo vedle střídaček. Vedle střídaček, přesně tak. Byli jsme vedle střídače, bylo to na Strahově, kde samozřejmě my jsme byli přímo na tom oválu, který byl vlastně kolem. Občas jsem teda zašel i do kotle, protože tam byl takový dlouhý betonový nájezd, ale ofiko se tam nesmělo, protože to samozřejmě odporovalo i nějaký bezpečnosti v těch unikových trasách. Nicméně tady to zázemí je bezvadný. Bylo blbě vidět, ne? Asi vedle střídaček. Bylo blbě vidět, ale na druhou stranu občas byly taky hezký zážitky, jakože někdo ze střídačky, třeba z těch střídajících hráčů, si šli za váma pokecat, takže to bylo takový, zase jako mělo to svoje. Tady na Slávy je spousta novinek, které se týkají vozíčkářů a lidí s handicapem, je jich opravdu hodně, Slávy se v tom snaží hodně, hodně pomáhat. Co tady je nového a jak vy vůbec hodnotíte tu spolupráci s klubem? Tak my jsme se zaměřili vůbec na jako komplexní pomoc nebo vlastně komplexní služby, tak jako abychom viděli, když projdeme celý stadion, takže jsme se vlastně podívali všude, jak je to přístupný a nejde jenom o lidi na vozejku, je samozřejmě i třeba o nevidomí nebo o lidi s jiným handicapem. A z těch novinek, co mi přišlo jako to nejzajímavější, že zjišťujeme, zda by prostě lidi s handicapem uvítali nějakou pomoc, nějaké stewardy, který pokud prostě tam ta pomoc bude kýžená, tak my je pomůžeme s parapletem proškolit a bude to, si myslím, jako fajn, ať už člověk prostě přijede autem, vlakem, nebo bude chtít během toho zápasu něco třeba přinést. A co mi taky přijde důležitý, že opravdu se Slávě věnuje i parkování, tomu vlastně důležitýmu, když člověk přichází nebo přijíždí na stadion autem. A i když prostě kolem toho proběhla nějaká diskuze, tak si myslím, že je to jedna z důležitých věcí, když přijedete na stadion, protože s tím vozejkem, anebo obecně, když jedete, potřebujete třeba plošinu, potřebujete opravdu víc místa. Kolik lidí s handicapem vlastně na takové utkání chodí? Kolika lidí se to týká? Tak je to vyprodáno i v tomhle sektoru? Většinou nebývá, pokud to nejsou takové ty atraktivní zápasy, jako třeba derby, anebo když už ta liga směřuje jako k tomu finále, ale určitě ty skalní, ty jsou tam pravidelně a zase je to příjemný v tom, že tady to není nějakým způsobem přehuštěný, ale hodně lidí chodí pravidelně. Když srovnáte Slávy a zbytek českých klubů, můžeme se pak se podíváme určitě do zahraničí, ale jak si stojí Slávie v porovnání? Já myslím, že je dobrý, že se tou cestou Slávie vydala. Já si myslím, že takový to, že jsou vyhrazená místa, tak to už by měl být takový standard. Vyhrazená místa, toaleta, parkování, ale podívat se na to skutečně, jak ten člověk, co přichází na ten stadion a jak se tady pohybuje a vůbec jako jak je mu to příjemný, jak je to pro něj bezpečný, to je za mě něco novýho. A když to srovnám třeba s největším rivalem, se Spartou, tak ta si myslím, že se taky snaží. Má jí proto jako svoji sekci a co je podle mě nejdůležitější, že se snaží třeba zvyšovat tu kapacitu pro lidi na vozejku pořád. Není fotbalová liga jenom Praha. My tady na to často narážíme, že samozřejmě ta situace jiná je na Slávii, jiná je na Spartě, ale víceméně oba kluby jsou srovnatelné. Potom, když vyjedete za Prahu, tak ta úroveň těch služeb pro fanoušky, pokud to tak můžu nazvat, je často rozličná. Jak je to jinde? Vždycky je to o tom v podstatě, kdo tam je. Samozřejmě každý ten stadion je jiným způsobem přizpůsobený. Takže některý víc, některý míň, ale skutečně je to o lidech. Takže
i když ten stadion třeba může být méně přístupný a narazíte tam na někoho fajn, kdo se to snaží jako vyřešit, tak je to dobrý, ale každý ten tým se snaží, aby tam aspoň těch pár míst měli. Největší problém je ta kapacita. V zahraničí, když to srovnáte, třeba Slávy se zahraničními kluby? Je tam určitě těch míst daleko víc. Jsou tam i ty služby podstatně dál. Na druhou stranu pořád to i tam naráží na kapacitu. Takže, ale asi to odpovídá podle mě tomu, kolik těch procent lidí třeba na vozejku může být oproti té většinové společnosti. Takže dá se říct, že Slávie se přibližuje i těmi změnami těm top zahraničním klubu? Řekl bych, že ano, a myslím si, že třeba ta služba těch stewardů, pokud by se dala dokupy, nebo pokud by ty lidi potom toužili nebo chtěli to, tak to je něco unikátního. Je to velmi specifické, protože vy nejste jenom ředitel centra Paraple, ale jste i sportovec. Děláte rugby na vozíku. Mohl byste nám to trochu představit? Což je sport, který úplně často nevídáme. Jmenuje se to rugby, ale z rugby to tolik společného nemá, krom toho, že ty vozejky se nějakým způsobem kontaktu skutečně do sebe narážejí. To taky destrukční derby, ale hraje se to v tělocvičně, protože samozřejmě ten vozejk na trávě by nejezdil, pokud bychom neměli nějaký pohon. A jsou to 4x4 a co je vlastně důležitý, je, že to hrajou lidi, kteří mají nejenom postižený nohy, ale částečně i ruce. Takže to odděluje třeba od toho basketbalu nebo od jiných kolektivních sportů, které jsou pro paraplegiky. Takže podobně já třeba nemám pohyby v prstech, nebo někdo má třeba amputovanou část ruky a pro tyhle lidi je tahle hra určená. Hraje se 4x4, 4x8 minut čistýho, takže hodinu a půl zhruba trvá celý zápas. Takže podobný jako fotbalový. To je docela dlouho. Je to dlouho a myslím si, že je to docela jako náročný. Nemáme teda spočítaný, nevím, jestli někdo měřil, protože jak se to hraje v hale, tak se obtížně měří třeba ty vzdálenosti, ale myslím si, že ty, co jako toho najezdí nejvíc, tak to mají podobný jako ty, co nejvíc naběhají třeba při fotbale za zápas. Jste říkal, že to je destrukční derby, jak ten vozík vypadá po hodině a půl zápasu? Ten vozík vypadá úplně jinak. Už je jako ze začátku se hrálo na těch běžných vozejkách, že si na to někdo něco přivařil, nějakou trubku, třeba měl svůj starý vozejk, ale dneska už jsou na to specializované firmy, ty vozejky jsou obrněný, mají tam takové radlice a samozřejmě trpí. Ten hliník praská, musí se to vařit a třeba ty top hráči mají ten jeden vozejk na tu sezónu. Jak moc je to v rámci těch parasportů populární sport? Celosvětově určitě je populární, je to paralympijský sport, takže je to sport, který je jeden z nejdynamičtěji se rozvíjený. V současné době to hraje přes 30 zemí na světě. A vévodí tomu ty státy, které na to mají ty prostředky, bylo i dobře pracují s handicapovanýma, takže Austrálie, Japonsko, Amerika, Velká Británie. All Blacks? All Blacks, přestože mají tu tradici, ze začátku v tom byli lepší, teď se pohybují někde kolem 10. místa na světě. A Češi? Ve mezinárodním srovnání, já jsem slyšel, že teď se koná nebo bude konat mistrovství Evropy. Mistrovství Evropy naše už se konalo. My jsme se dostali letos historicky poprvé na Ačko, takže mezi top 8 vlastně v Evropě. Takže když to přerunáme zase k tomu fotbalu, protože na nás koukají většinou fotbaloví fanoušci, takže je to jako kdyby jsme prostě se probojovali na mistrovství Evropy a dostali jsme se tam do toho čtvrtfinále mezi těch jako 8 nejlepších klubů, ale tam už teda ta úroveň byla znát a skončili jsme poslední. Pro rugby by to byl nepochybně slušný úspěch. Když vezmu to normální rugby, ne to vozíčkářské, tak když to srovnáme, tak je vidět, že už to něco znamená. Vy jste nejenom sportovec, děláte rugby, jste ředitel centra Paraple, věnujete se těm aktivitám, konec konců o tom se bavíme. Jak se vám to daří všechno skloubit? Zrovna je to... Paraple je známá organizace, veliká, to je skutečně asi největší stálice těch neziskových charitativních organizací v Česku, možná ta největší spolu s Člověkem v tísni a podobně. Už to není žádná sranda.
Sranda to není a vyvažuje to radost, ale je fakt, že poslední dobou je moje taky velký téma nějaká rovnováha, jak se říká ten life balance, jako vyvázat nebo vyvážit, kolik vlastně času máte trávit na těchto různých projektech, protože vás to baví, chcete to posouvat dopředu, ale samozřejmě tu energii vám to bere jako jakákoliv jiná práce. Takže a víte samozřejmě, že to i žijete, protože se vás to i bytostně dotýká a do toho se snažíte na sobě jako na člověku pracovat každý den. Takže pořád se snažíte přemýšlet nad tím, jestli vlastně činíte ta správná rozhodnutí, jestli s lidma zpracujete dobře, protože ovlivňujete hodně lidí, ať už z pozice toho, že děláte ředitele v parapleti, nebo že děláte trenéra v rugby vozíčkářů. Takže myslím si, že to nejnáročnější na tom je to vlastně pracovat pořád spíš na sobě, tak aby člověk mohl být co nejvíc k dispozici těm ostatním. Pokud slyšíte hluk v mikrofonech a díváte se na nás, tak to není náhoda, protože tady probíhají práce na zlepšení trávníku, který byl velkým tématem prvního kola a toho zápasu s Drážďany. A jezdí tady vertikutátor a určitě ho nechceme zastavit kvůli natáčení, protože trávník je samozřejmě důležitý. Vy jste říkal, že hledáte nějakou rovnováhu, to je velké téma, ale patří k tomu i vedení té charitativní nebo neziskové organizace. Já jsem se o tom bavil i s některými dalšími lidmi. Oni říkají, že už to čím dál tím víc za těch posledních 30 let funguje jako normální firma. Jak moc se to změnilo? Jak Češi se naučili darovat, věnovat té charitativní práci, filantropii? Čas od času vidíme možná čím dál tím častěji, že nějaký miliardář přispěje peníze. Asi je jich víc, než jich bylo, ale to asi dokážete zhodnotit vy. Určitě je to lepší. Já s tím mám zkušenost, jako v parapleti jsem byl od roku 2016, ale předtím jsem byl jako ředitel, předtím jsem byl ve správní radě a celkově si myslím, že ta společnost se mění, nicméně pořád jako si myslím, že ty nejbohatší lidi rozhodně nedávají těch peněz tolik, že jim ještě hodně zbývá. A já myslím, že je v pořádku, že samozřejmě každý, ať je úspěšný, jak chce, ale my máme zkušenosti, že vlastně nám pro nás ty nejpravidelnější dárci a takový ty nejštědřejší, když to vezmete oproti tomu, kolik třeba sami vydělávají nebo kolik sami mají, tak rozhodně nejsou ty nejbohatší lidi. Takže máme se co učit oproti západu, to hodně, oproti Americe je to úplně diametrálně rozdílný, kde právě i ten sport, i kultura a i charita jsou skutečně hodně podporovaný těmi bohatými lidmi, kteří prostě byli úspěšní a chtějí se o to podělit někde dál. A na co tady hodně narážíme, tak je vlastně ještě pořád, a možná je to ještě nějaký odkaz toho minulého režimu, nějaká práce prostě s tím vlastním úspěchem, s tím vlastním egem, že dost často my jsme bohužel v té roli, že my potřebujeme, máme rozpočet 70 milionů, potřebujeme více jak polovinu peněz sehnat od firemních dárců nebo individuálních dárců a dost často, a zejména firmy, bohužel mají ten pocit, že to je jako marketing, že si vás kupujou, často prostě si připadáte skutečně charita, ale v tom pejorativním významu, že vlastně vy děláte dobrou věc, děláte sociální službu. Nejen zviditelňoval, ale i a my jsme vděční za ty peníze, které dostáváme, ale být vděčný způsobem, že někdy je to až jako nedůstojný. A nebo třeba jak někdo i vyžaduje, nevím, přítomnost známý osobnosti, v našem případě pana Svěráka, což určitě nepatří tak, jakože vy byste nás podpořili a my za to bychom dokázali říct, ano, pan Svěrák si třeba přijde převzít ček, nebo tak, tak to rozhodně nefunguje. A děje se to? Děje se to často a děje, teď už ne tolik často, protože my se snažíme, aby lidi hodně pochopili, co děláme a že vlastně to, co si ty lidi u nás kupujou, tak ten jediný produkt je vlastně ten jejich dobrý pocit, že oni nám dají peníze a my prostřednictvím těchto peněz budeme tak nejlíp dělat tu práci, kterou děláme. My jiný produkt nemá. Samozřejmě jim nějak poděkujeme, občas prostě můžeme dát nějaký dárek, k
který třeba s partnerama dohromady připravíme, ale to je to jediný. Takže teď se to tak často neděje, ale i se nám párkrát stalo, že nám odmítli ten dar, protože pan Svěrák jako řekl, že, nebo my jsme i věděli, že tam nepůjde to převzít, ten šek. A to dobrý pocit není zase tak málo, pokud jde o produkt. No, je ideální, když ty lidi jako ví, co děláte, věří tomu a skutečně si řeknou, tak já dělám dobře svoji práci, někdo dělá dobře svoji práci a proč já bych mu nemohl pomoct dělat dobře jeho práci, protože pro mě je tady nejlepší. Já už nemám třeba ten čas, abych šel a fakt jako fyzicky pomáhal, nebo nebudu dělat fyzioterapeuta třeba. Vy jste mluvil o tom, že tady ta úroveň té filantropie, darování není ještě tak vysoká jako na Západě nebo ve Spojených státech. Není to tím, že lidé, a možná to souvisí s tím komunismem, prostě spoléhají víc na stát? Že si myslí, že je tady ten stát od toho, aby to vyřešil, oni mu platí daně a dál nic se nezajímá. To děkuju, že jste řekl, protože to už to není tak častý, ale bývalo to taky, že obzvlášť samozřejmě ty, co hodně vydělávají a platí hodně daně, tak jsou přesvědčeni o tom, že právě ten stát za tyhle peníze by se o všechny měl postarat. Což na jednu stranu to nějakou logiku má, na druhou stranu, pokud to ten stát nedělá, tak je to taková patová situace. Jako vy poprosíte někoho o dar a on řekne, já dávám hodně daní státu, ale když k nám se ty peníze od toho státu nedostanou, že my dostaneme jenom nějaký objem peněz, tak jak stát si myslí, že my bychom tu službu měli dělat, což je necelá nebo kolem čtvrtiny rozpočtu. Co je, dá se říct obecně, nemusí to být ani obecně, co je ten největší problém, se kterým vy bojujete? A teď nemyslím peníze samozřejmě, což bude logicky asi vždycky ten největší problém, ale a s čím bojují i lidé na vozíčku, jinak handicapovaní, nevidomí, dá se to nějak zúžit? Co by pomohlo? Pokud to vezme jako ředitel organizace, tak nejvíc je to proto, nebo obecně si myslím, když někdo pracuje s lidma, tak aby lidi byli spokojení. I když, jak jste říkal, je to i není o penězích. Samozřejmě pokud bychom dali víc peněz lidem, tak oni mají smysl plnou práci a tak dále, ale snažíme se, aby se prostě měli dobře. To je asi ta nejtěžší práce z pozice ředitele. Ta nejtěžší věc, co si myslím obecně pro lidi s jakýmkoliv handicapem, je pokud někde narazí na nějakou bariéru, která nemusí být architektonická a nějakým způsobem to ubližuje vaší důstojnosti. Jako, že se dostáváte opravdu do situací, kde, a to si myslím, že nepřáním se fakt někomu potom ani nechce žít. Jako. Mm-hmm. Protože to jsem se chtěl zeptat. My jsme na stadionu, který se otvírá handicapovaným vozíčkářům. On jim je dlouho otevřený, ale ty služby se snaží zlepšovat. Když se podívám na ulici, tak ta situace je možná trochu jiná. Nedávno jsem se o tom bavil taky s jedním kamarádem, který je vozíčkář a on říkal, že ne všechny ty stavby veřejné jsou přizpůsobené tomu, že se po nich bude pohybovat někdo handicapovaný. A přitom jsou místa, kde to jde. Ono by to tak mělo být dokonce. Ono by to tak mělo být ze zákona, ale i kdyby nebylo, tak logicky. Když jsme se rozhodli, že prostě chceme mezi sebe integrovat kohokoliv s jakýmkoliv handicapem, tak bychom mu měli vytvořit pro to prostředí. Jako mně přijde někdy až nesmyslný, jak s některýma lidma vedete diskuzi, kde třeba vám řeknou, že něco nešlo, protože památkáři a podobně. Jako když se podíváte jako opravdu zase na západ, tak jsou přizpůsobený hrady, zámky, protože je jasný, že kdyby v tom 15., 13., 14. století byly výtahy, tak je tam postavy, ale tenkrát jako nebyly. A co mi třeba přišel jako paradox, že když se tady staví úplně jako nový stavby, turistický stavby, já jsem zrovna to nedávno říkal do jednoho rozhovoru, že na Dolní Moravě máme nejdelší vysutej most, kam dokonce vozičkáři mají zákaz vstupu. A to mi přijde, že v 21. století by se stávat určitě nemělo. To nepochybně ne. Jsme na Slávii, pojďme se vrátit ke Slávii. Vy a Slávie, kdy jste se stal slávistou? Naše častá otázka.
Já jsem nad tím přemýšlel, když už několikrát jsme se i o tom bavili s kamarádama, protože my zrovna v rodině nemáme nějakou fotbalovou tradici. Já jsem dokonce ze západních Čech, rodilej Vará, kde teda zrovna je Slávě, protože Karlovy Vary mají svoji Slávy. Což jsem přemýšlel, jestli to i nebylo kvůli tomu, protože ten stadion byl u nás nad barákem, kde jsem tu červeno-bílou, protože taky mají stejný drezy, viděl. Takže možná to byl jeden z těch důvodů. Ale úplně nějak historicky si pamatuju, že jsem začal na ligu koukat kolem toho 94. 5. a vlastně ten titul, který byl po delší době potom 96. tak to nějak prostě, ale to už jsem fandil i mistrovství Evropy 96, to byly taky, vím, že poprvé jsem viděl to mistrovství světa předtím a to byl takový začátek a pak jsem teprve začal to sledovat aktivně. Chodíte na každý zápas? Na každý zápas nechodím. Jezdíte ven na zápasy? Jezdím. Byl jsem na Spartě, ale to je pořád v Praze. Byl jsem v Brně před nějakou, a to už je další dobu, a byl jsem v Plzni. A vlastně v Plzni to byl i můj první zápas Slavie, protože jak jsem říkal, že jsem ze západu českého kraje a šli jsme tam tenkrát. A to já jsem si ještě měl doma dělanou slavistickou vlajku a nevím, kdo nás tam vzal, a my jsme šli na tu hlavní tribunu a Slavia tenkrát vyhrála a když jsme dali první gól, tak jsme tam tak vyletěli a tak nás zase rychle usadili, jako, protože jsme byli samozřejmě mezi samýma Plzeňákama. Je dobře, když jste řekl, že jste ze západní Čech, že jste neřekl, že jste z Plzně. Nejsem, jsem ze Šumavy. To byl samozřejmě vtip. My tady máme takovou pravidelnou anketu, která je taky spojená se Sláví. Jsem zvědav, co řeknete, protože padají tady hodně, hodně podobné věci, takže vaše největší vítězství se Sláví. Největší vítězství se Sláví to bylo na Strahově a jak Amsterdam 2-1, dva góly Vlček. Já jsem zrovna přicházel tou dobou na stadion, jsme se zasekli někde ve frontě s autem, ještě nějaká komplikace, která vychází z vozejku, ještě jsem dostal u vchodu vynadáno, že takhle se na fotbal nechodí, snad někdy ani do divadla jsem nedostal takhle vynadáno. A jak jsme přicházeli, tak zrovna dal Standa ten první gól a radoval se a běžel do toho rohu a my jsme šli po té běžecké dráze a vypadalo to, že nám jako jde skočit do náručí, ale on se jenom radoval u kamery tam, takže... Ale bylo to úžasný. Největší prohra? Nejbolestivější prohra? No asi každá ze Spartou. Asi nedokážu říct, jaká konkrétně to byla. Takže poslední derby... I když musím říct, že když se vrátil tenkrát Pepík Chovanec na ten jeden zápas, tak to jsem toho nelitoval, to jsem mu to přál, jako. Ale jinak vždycky to je taková rivalita. Ať už jsme jen v té tabulce kdekoliv, tak to prostě... Tak to poslední derby vás bolí ještě teď? No, když teď už začala sezóna. Myslím si, že ty předtím derby, že ještě jak je tam teď ta nástavba a i těch derby jako víc, tak už to není tak bolestivý, jako když to předtím fakt na to člověk půl roku čekal. A pak se stalo, co se stalo. A samozřejmě, pokud ještě ta prohra je vedenu, tak o to je to bolestivější, no. Největší emoce. Spojená se Sláví, nemusí to být třeba zápas. Už jsme tady slyšeli, určitě jste následujete. Sleduju. Už jsme tady slyšeli lecos. Ale je to se zápasem a není to teda jako úplně moje emoce. My jsme sem šli na zápas s Barcelonou, což už samo o sobě. Právě my jsme byli na té hezké části tady naproti, kde se rozsvědčovala Barcelona, takže jsme hezky viděli, jak se to tam Messi přes půl hřiště dává s někým. No a pak začal zápas a ten rychlej gól, jak jsme říkali, no tak je to úplně jedno, i kdybykolik, tak pořád prostě Barcelona. No a pak najednou 1-1 a teď jsem koukal, co se to tady děje a otočil jsem se, byl jsem jako se synem, otočil jsem se na něj a on plakal a říká, tati promiň, ale já jako nemůžu. A bylo to prostě, pro mě to bylo v tu chvíli tak silný, takže vlastně ta emoce toho mýho syna byla to nejvíc emotivní, co jsem ze Slávy zašel. Vendelin stojí tady s námi. Stojí s námi a drží nám světlo. Tak to si troufám tvrdit, že to je možná nejhezčí asi emoce, kterou jsme tady za ty díly slyšeli. Já vám každopádně hodně děkuju. Přeju hodně štěstí. Věřím, že se to bude stále zlepšovat pro vozíčkáře a handicapované a díky za to, co děláte.
My děkujeme vůbec, že to bude Slávě takhle hezky otevřená a třeba to bude inspirace i pro další. Díky moc. Díky. This is Slavia. This is how we play.